vám řeknu, co se nám tohle nestalo. Hráli jsme v lázních převodníkami, jak závoda se léčí, pohybový ústroj. Jo. A teď si takhle nadaný sál, který jste tady, ale řešíme ty francouzský voleze a hledy a vedle. A teď tam seděli ty pacienti a my jsme začali tohle písničku, která začíná teď.